Yo, what's up? Crazy here. Vítejte u druhý dílu naší training challenge, která se spočívá v tom, že jsme začali na 5,5 solánech a snažíme se hitnout 100. Minulý díl, který vyšel vlastně před týdnem, jsme začali na těch 5,5 solánech a hitli jsme 8,8 solán. Tenhle díl vychází po delší době, vychází po týdnu. Dal jsem si trošku víc na čas, abych nazbíral víc klipů, víc progresů, víc tradeů. A myslím si, že se máte na co těšit. Jsem momentálně na účtě, kde mám 0 solán, to abyste viděli až na konci, na kolika jsme skončili, ale je to nice progress a jo, jak říkám, máte se na co těšit. Ještě než se pustíme do videa, založil jsem Discord. Je to free Discord, nic tam neplatí, kdokoliv se tam může napojit. Pokud začínáte, máte nějaký dotazy, nevíte kde začít nebo tak, určitě se nebojte napojit. Máme tady vlastně alpha chat, kde se můžete na cokoliv zeptat a já vám fakt rád odpovím. A nejenom já, jsou tady i jiní tradeři, kteří jsou zkušený a fakt vám rádi odpoví a rádi vám pomůžeme. Máme tady vlastně ten alpha chat, kde se bavíme o různých coinech, bavíme se tady o meme coinech, bavíme se tady o kryptu, bavíme se o news ze světa. Takže tak, máme tady success channel, kde vlastně všichni můžou postovat svoje viny z tradů. Všechny viny, než je dávám do challenge, tak je hned po tradu vždycky postnu sem, takže můžete vidět i všechny viny tady neživě. Máme tady vlastně scanning VC, například včera jsme tady volali, já jsem sdílel svoji obrazovku, pokud chcete vidět, jak třeba živě tradujeme, jak třeba proděláváme peníze nebo jak nějaký peníze vyděláváme, můžete to vidět živě, můžete se kdykoliv na cokoliv zeptat, já vám fakt rád odpovím, takže pokud chcete jenom sedět a třeba koukat, jak tradujeme a zeptat se, proč jsem koupil tady to, nebo co třeba hledám, já vám rád odpovím, takže tak, nebojte se fakt na cokoliv zeptat a budu rád, když se napojíte, že vás tady uvidím a můžeme se rovnou vrhnout na první trade. První trade je teda huge L, ale rozhodl jsem, že vám to ukážu. Protože byste to měli vidět, co se vlastně stalo. Takže Elon Musk postnul na Twitter, můžeme vidět tady vlevo na Twitter tracker, postil vlastně tady tu fotku a je to vlastně AP Associated Propaganda. Jak můžeme vidět, pumplo to nějakých 30-40k. Udělal Elon Musk tweetu. Bacha na to, ten volume je insane u každého postu, ale pokud to není dobrá fotka, tak to topne třeba 30k a pak to dipne, protože to není žádný meme, není to žádná vtipná fotka nebo tak, je to jenom prostě něco, co Elon přímo tweetnul. Takže pokud jsme to mysnuli, a myslel jsem třeba tady těch 7k entry, kde jo, dá se na to vydělat, ale pokud jste v tom brzo, že jo. Já jsem tady chytil obrovský FOMO, vidím, že v tom je Fasher, vidím, že v tom je Waddles, má to insane volume a je to něco, co se vždycky snažím sám sebe, snažím se z toho poučit, ale stejně to příště udělám zase. Takže pro příště musím se z toho fakt poučit. Jak můžeme vidět, já jsem to koupil za 1 solánu a FOMO mě dostalo, říkám si jako, že oh shit, to migrate, ne, není to dobrá fotka, není to ani dobrý meme, nic na tom není dobrýho a nechám to dohrát. Jak můžeme vidět, jsem v mínusu 0,4 solána. Popravdě, když se na to zpětně teď koukám, tak nechápu, proč jsem to vůbec ještě držel, kde jsem viděl nějaký důvod, proč by tohle mělo pumpnout, kdyby to byl meme, ok. Je to prostě nějaká random ass fotka od Elona. Pokud se tam nedostanete brzo, nekupujte to. Fakt nevidím důvod, proč bych to kupoval teď zpětně, tak pozdě, a proč bych to vůbec držel. Takže já to prodám to za 0,4 L, což je docela hodně a startujeme to video teda takhle blbě. Ale jo, jdeme na další trade. Ok, máme tady druhý trade a tenhle bude docela zajímavý, je trošku jiný, trošku se liší od jiných tradeů a vlastně je to ukázka toho, že když je místo na to a příležitost na to udělat better play, tak se nebojte udělat coin, je to fakt easy a vlastně uvidíte i jak jsem udělal better play a udělal jsem na tom dobrý peníze. Co si musím všimnout, že tady vlevo, co se stalo? Sféra, určitě všichni víme, v Las Vegas je taková ta koule, ta kopule, kde vevnitř můžete být a promítají se tam různé filmy, koncerty a tak. Ta sféra vlastně i zvenku promítá a ten Las Vegas post, ten Twitter, myslím, že postnul tady tu fotku, je tam vlastně Orby a je to vlastně sféra maskot a bylo tam napsané vlastně hi, my name is Orby. Takže pro všechny meme coinech samozřejmě je to bullish, jelikož o sféře všichni víme, všichni o tom mluví, o té sféře. A teď vlastně tam postli fotku nějakého memu a je tam vlastně i jméno Orby. Takže ten Orby teď tady není vidět, ale ranuje, myslím, že na nějakých, v tu chvíli byl v nějakých třeba 1,7 milionu nebo tak, fakt ranoval hodně, jelikož to byl jakoby velký meme. Co si můžeme všimnout, tady je Moka, First Sphere Dog, byl to vlastně pes, který měl jméno a byl to první pes, který byl promítaný na té sféře.
je to 4 minuty starý a už je na 55 tisících. Jelikož mělo to insane volume, kvůli tomu, že v tu dobu byla vlastně sféra byla meta. Byl to vlastně narrative a všechno, co by mělo trošku společného něco s sférou, tak to ranovalo. A PES je takový bullish. Takže to mělo insane volume a všichni se soustředili na ten coin. Samozřejmě na tom úplně jasný beta play je první kočka, že jo? PES kočka. Takže jsem čekal vlastně a tady jsem hlídal, aby přišla první kočka. Co mi došlo, ale je, že všichni, jelikož se soustředí na tenhle play, jelikož tam bylo tolik lidí a tolik volume, že nikdo momentálně se nesoustředí na tom, aby udělal beta play ty kočky. A já jsem věděl, že pokud někdo teď rychle udělá beta play ty kočky, tak to chytne insane volume. A toho jsem se taky ujmul. Rychle jsem vlastně našel první kočku a všechno vám teď ukážu. OK, napsal jsem vlastně do Google první věc, co mě napadla, First Cat on a Sphere ve Vegas a co na mě hned vyskočilo? Ideální. Je to nějaká kočka, která je od reklam od ty majonézy od Hellmann's a byla to první kočka, co byla na sféře, takže ta kočka má jméno a to jméno je takový jako chytlavý, je tady vlastně napsaný čipy. To bylo jméno ty kočky, máme fotku ty kočky, ta kočka je slavná, má fotky s celebritama, tady můžeme vidět tady dole, má fotky s celebritama, plus je z reklam. Tohle byl úplně ideální beta play, jo? Úplně jasný. Takže co jsem vlastně udělal, easy, udělal jsem si screenshot, vyscreenshotoval jsem si fotku ty kočky, skopíroval jsem si čipy, jméno ty kočky a šel jsem na Pump Fun. Jenom když děláte tady ty coiny, musíte být fakt rychlí, musíte to udělat fakt rychle. Vlastně ten coin, celý ten proces toho, jak jsem udělal ten coin, trval, nevím, třeba 10 sekund třeba. Takže vlastně na Pumfunu dáte start new coin, napsal jsem rychle čipy, napsal jsem first fire cat, vložil jsem fotku a koupil jsem ten coin. Teď, já ten coin nekupuju za účelem toho, abych do toho dal hodně solán a pak to celý ragnul a celý ten chart zabil, ne. Já chci jenom coin, který já můžu koupit ze svého jiného účtu a mít beta play. Ten coin já vždycky prodám ze svého dev účtu, jo? To znamená, že já jsem ho koupil jenom za jednu solánu, jenom aby tam vyskočil, já jsem ho mohl koupit ze svého normálního účtu, jelikož nikdo ještě neudělal ten beta play a věděl jsem, že to bude dobrý beta play. A ten coin jsem hned prodal ze svého dev účtu. Nedržte ty coiny z těch dev účtů. Za prvé, dev drží coin je bearish, lidi to nebudou kupovat. Oni chtějí, aby ten dev selnul. Takže já vlastně udělám ten coin a koupím do toho jenom za jednu solánu. Tak můžeme vidět, za jednu solánu jsem udělal ten coin, koupil jsem ho, vytvořil. Tady můžeme vidět, čipy vyskočilo First Fair Cat, tady je First Fair Dog, hned vedle sebe. Tohle je ideální beta play. Takže co já jsem udělal je samozřejmě, hned jsem to Insta koupil za 1,5 solány. To znamená, měl jsem krásný entry 4,7k a jak můžeme vidět, hned do toho streameři, youtubeři začali kupovat. Ten coin já jsem ho hned prodal ze svého dev účtu. Můžeme se podívat, že ten coin, já jsem ho koupil za 1 solánu, tady ho prodávám za 2,16 solán. Takže už teď mám 1,16 solán profit. Tenhle profit ale nepočítám do naší challenge, tenhle profit je čistě jenom v mojí dev peněžence, ten se nezapočítává do challenge, takže tenhle profit zůstává v jiný peněžence. Ale už teď mám profit 1,6 solán. Takže samozřejmě hned ho prodám. Jak si můžeme všimnout, dev sold insta pump, jelikož dev sold je bullish sign a už v tuhle chvíli jsem up 4 solána a jo, zbytek vám nechám dohrát. OK, tady můžeme vidět Moka umírá, jde dolů, nesendl. Já jsem držel vlastně čipy s tím, že kdyby Moka sendl po migrationu, tak čipy by následoval. Bohužel Moka umřel, takže mohli jsme mít víc, ale still profit je profit. Tady to vlastně už budu klipovat za 100%, klipnu už všechno, co v tom mám. A celkový profit 3,57 solán, $500, nice profit, krásný profit. Plus ještě když tomu započteme těch 1,2, co mám stranou, tak v podstatě z toho jsem vydělal 4,8 solán. Jak jsem ale říkal, těch 1,2 nepočítám do ty challenge, takže čistý profit z toho máme 3,57 solán, $500. Nice profit a jdem na další trade. OK, máme tady next play, co se tady vlastně stalo. Progressive byla to nějaká společnost nebo nějaká firma, teď si nejsem jistý. A postil na svůj Instagram, že mají novýho psa jménem Daisy. A byl to vlastně nějaký jejich maskot nebo tak. Ten coin hodně ranul, byli v tom hodně KOLs, byli v tom streameři, tady můžeme vidět, že v tom byl třeba Jalen, byl v tom určitě Capsy, byl v tom West. A ten coin hitnul myslím, že nějakých 50k.
Pak to začali sellovat, ti všechny KOLs, a začalo to hodně dipovat. Je to pak nějakých 8 nebo 7k, myslím, tam jsem myslel entry a pumplo to nahoru. Tady kolem těch 11-12k, kdy to vlastně vypadalo, že to trošku dipuje, jsem koupil jednu Solanu. A můžeme říct, že vlastně co se stane pak je, že to začne dipovat ještě níž a tam já koupím další Solanu. OK, tady můžeme vidět, že to spadlo na 9k, kdybych počkal, měl bych lepší entry, ale tady se rozhodl vlastně nakoupit ještě jednou a tím si vlastně snížit moje entry a moje entry je teď kolem 10k a jsem v tom za 2 Solana. Fakt mám conviction, vlastně před chvilkou jsem četl všechny pump fund komenty a vypadalo to, že fakt na tom pracujou a že to fakt chtějí pushnout ten coin, takže jsem to koupil za 2 Solana a jo. Nechal jsem to jet. Tady to hezky pumplo, potom co jsem koupil, jsme teď 1,1 Solana v profitu, takže nice profit. Co jsem tady vlastně rozhodl udělat je, že jsem prodal svoje initials, prodání initials zase znamená to, za kolik jsem koupil, v této situaci vlastně 2 Solana, tak já jsem prodal svoje initials, takže ty 2 Solana jsem prodal a zbytek vlastně ten čistý profit jsem v tom nechal být a nechal jsem to ridenout. Ok, tady jsem to selnul, už to bylo v downtrendu, byl jsem tam docela dlouho a už to nevypadalo, že to nějak pumpne, nebo mohlo to ještě pumpnout, ale chtěl jsem jít na další trade, takže jsem to prodal 0,94 sold profit a $130, takže jo, check it, jdeme na další trade. No. Okay, mám tady next clip je docela funny, co se vlastně stalo je, všichni víme, kdo je ten hrošek Mudeng, takový ten slavný hrošek, který byl trendy na TikToku a tak a v mým coinech vlastně ranul na nějaký miliony. Ten hrošek je vlastně v thajský zoo, jmenuje se nějak Kao a co se vlastně stalo, že to Kao postlo dalšího nového hrošíka, tady vpravo to můžeme vidět a jmenoval se Daisy, bylo to vlastně Mudeng sister. Co se stalo je, že to zoo vlastně smazalo ten tweet, nevím, jestli to byl LARP nebo to byl hack nebo tak a ten Mudeng šel samozřejmě úplně k nule a všichni na tom prodělali peníze, protože smazali ten tweet. Ten den už se to stalo vlastně jednou a věděl jsem, jaký coin teď přijde, čekal jsem to, proto jsem byl ready na new pairs a bylo to, co jsem vlastně očekával, že se stane, že vydají coin, který se bude jmenovat Jail Kao Zoo a byl jsem na něj ready, věděl jsem, že přijde a věděl jsem, že lidi ho budou kupovat. Tady ho máme, Jail Kao Zoo. Koupil jsem to za 1,5 Solana, insta buy 5,8 entry a insta jsem to sellnul vlastně. Takže just like that, 1 Solana profit, $136, i takhle se dají rychle vydělat peníze. Když v tom marketu trávíte více času, tak už můžete trošku očekávat, co přijde po nějaký věci. A když takhle něco ragnou nebo tak vždycky udělají nějaký takovýhle coin jako Jail, toho, kdo ragnul a lidi to většinou kupují. Tak jo, to byl jen takový rychlý klip a jdeme dál teď. Ok, tady mám next klip, jak jsem rychle prodělal peníze, koupil jsem to za 1 Solanu, byl jsem volume, byl to tweet vlastně a šlo to dolů. Pak do toho koupil Ghosty a Vest a byl jsem už 0,3 Solana na profitu a myslel jsem, že to půjde výš. A tady když prodal Ghosty a pak zároveň i Vest, tak jsem měl vědět, že to půjde dolů a měl jsem z toho klipnout out. Já jsem to ale držel a prodal jsem to za velký hell. Jo, tady můžeme vidět, už jsem minusu skoro 0,8 sol, takže tady big huge L. Prodal jsem to za minus 0,8 sol. Ok, mám tady next play, byl teda pěkně riskantní, ale nakonec sám vyplatil. Elon Musk byl vlastně na podcastu s Joe Roganem a tam vlastně říkal, že řekl tam, že meme coins are casino. Ten coin migratenul a insta šel fakt jako hodně down, vlastně tady můžeme vidět na 27k. Tady já jsem koupil za 1 Solanu na kolem těch 27k a šlo to furt níž, šlo to ještě níž, šlo to pod moje entry. Tady to šlo vlastně na 18k a furt to dipoval, takže jsem se rozhodl, že koupím ještě 1 Solanu. Ten meme mi přišel dobrý, plus to bylo aktuální, zrovna to vyšlo na YouTube a říkám si, že by to ještě mohlo možná bouncenout back. Tady jsem byl trošku nervózní, protože už jsem byl down třeba 0,4 nebo 0,5 Solan, ale podržel jsem to. Tady nám to krásně pumplo, byl jsem down, koupil do toho Jalen, pak do toho koupil Uris a krásně to pumpli. V tuhle chvíli už jsme up skoro 4 Solan, tady jsem prodal svoje initials a
začal jsem to klipovat, myslím, že po nějakých 10-15%. Proč jsem to začal takhle prodávat, když tam má insane volume, je, jelikož jsem byl down v jednu chvíli skoro 0,5 Solán a jakmile se vidí, že jsem v profitu a vypadá to, že ten volume takhle trošku slowuje, tak jsem to prostě začal klipovat. Když jste takhle down a najednou jste up, tak v tu chvíli jakoby trošku znervozníte, co jsem udělal chybu, měl jsem si tam nechat moonback, měl jsem si tam trošku nechat, kdyby to náhodou ranlo. Udělal bych dobře, jelikož tenhle coin, tady to jenom trošku jakoby takhle spadlo dolů a ten coin pak po chvilce ranul asi na 200 000, což já už jsem v tu dobu nebyl, jak můžeme vidět, Jalen tady začal sellovat, kvůli tomu jsem byl nervózní, kvůli tomu, že jsem viděl, že Jalen začal sellovat, že kdyby i Juriš sellnul, tak by byl problém, ale jo, tady jsem to klipnul 100%. Měl jsem v tom být, protože to hitlo 200k, jak jsem říkal, ale jo, profit 36 Solana, $527, byl take it. Okay, tady další coin, co jsem koupil, byl to Goliath, byl to vlastně nějaký slavný nebo virální gecko na TikToku. Koukal jsem na jeho účet, měl tam hodně lajků, měl hodně zhlédnutí, proč jsem to koupil, protože vlastně byl coin jménem Gecko. Byl to vlastně Gecko, který prostě jenom ranoval, nevím proč, bezdůvodně nějak ranoval, takže tohle byl beta play, který jsem snipnul hned na začátku za 44k, teda na floor 44k a měl jsem z toho profit 1,3 Solan. Byl to jen takový jakože easy play, protože byl to virální TikTok Gecko a tak jsem to rychle koupil, když to bylo na fóru a rychle jsem to prodal. Tady se můžeme podívat, kolik jsem měl profit. Profit jsem měl nakonec 1,2 Solány, takže nějakých $168. Ok, tady to je entry. Shit, já jsem koupil potom Cápkovi, co to koupil. Takže mi to filmilo úplně na prd. A to by mělo ale pumpnout snad i tak, doufejme. To koupil pozdě, ale tady ten furt pumpuje, jak by to mohlo rano. Spíš, že si tam nejde o to, že to je PvP a jestli teď ranuje, že víc tenhle asi možná kvůli tomu tady to hodně padá, že ten druhý vyhrává. Jako beta play. Když tady to je jakoby úplně přesný beta play, tam ten je trošku jiný. Když tady ten pump, to by mělo aspoň trošku pumpnout. Mělo by, ne? Nějaký volume trošku. OK, there you go. Vyplatilo se nám počkat. Tady trošku dipuje, žádná panika. Volume to má furt, volume se zvětšil, myslím, že o 30k, pokud se nemýlím. OK, paráda, nádhera. Jsme up 0,7 sol, 0,9 sol, už jsme up skoro 1 solánu. A tady ten vypadá furt hezky. Teď to možná ještě... OK, oh my god. Oh, what the fuck. OK, doháníme ten druhý beta play. Volume, paráda. No tak, to je 160k. Tady to musí chytit nějaké buy, 100%. Teď jsme undervali, mělo by to být aspoň na nějakých těch 16k. Doufáme, že to chytne ještě nějaký bits. A když se na to podíváme, je to tady už vidět. Už je tam vidět. 170. That's crazy. OK, tady malinký dip. OK, jo. OK, chill. Jo. Tady to vypadá, že to teď zpomaluje. A oh my god, what the fuck? Yo. To selnu, what the fuck? Yo. Jsem nedával pozor vteřinu, what the fuck? OK, double trade. Profit 2 Solana, $270, we'll take it. Ok, tady máme další play, začátek nemám natočený, nevím proč, nějak se mi tam pokazalo video, ale co se tady se stalo, kupoval jsem jenom vlastně dipy, když byl big dip, koupil jsem, vždycky to pumplo, tady stejný, koupil jsem dip, tady to pumplo
Proč? Protože v tu dobu byl vlastně, Trump byl meta v tu dobu, kvůli tomu, co oznámil na Twitteru, nějaký bullish news ohledně crypto reserve a takovýhle, takže Trump byl v tu chvíli meta a tady to byl vlastně Trump cycle. Prostě hrátky se slovama, tam byl Trump místo call, kupoval se jenom dipy, protože to mělo volume a na tomhle jsme udělali 0,7 sol profit, takže jo, nějaký calm scalping profit 0,7. Tady to navazovalo na ten Trump cycle, s tím jak Trump oznámil ten crypto reserve, tak všechno krypto šlo nahoru, takže byly mýmy, jakože už nepůjdou do mekáče a takovýhle. Tady to byl prostě vtipný mím, takže jsem ho koupil na 5,6 market cap a koupil jsem za 1 Solánu. Tady už jsem up 0,29 sol, 0,33 a tady jsem to prodal za 0,46, myslím. Jo, 0,46 Solana profit, takže to bude takový quick trade. Máme tady next play. Tenhle play je takový další, takže já ho celý popíšu, ale popíšu ho rychle. Co tady máme vlastně je coin Madam Girl. Udělal jsem tohle coinu hodně chyb, nakonec jsme udělali profit, ale mohl jsem udělat mnohem větší profit. Co tady nahoře můžeme vidět je vlastně guy, který byl úplně stejně namalovaný jak ona. Byl to vlastně úplně to stejný, akorát to byl kluk a ten kluk byl na 25k. Nebyl to nějaký extrémní runner, on ještě ani nemigratenul, jenom měl docela hodně velký volume a bylo v tom hodně jakoby lidí. Takže když tady vyšel coin Madam Girl, tak jsem věděl, že to jakoby bude mít volume a že to pumpne. Tady můžeme vidět, že jsem se rychle podíval na X, ten vlastně neměl nic vůbec linknutýho, což ten guy měl, proto jsem možná z něho byl taky takový jakoby nervózní a selnul jsem ho dřív. Tady můžeme vidět, že guy už je v něm cutie a že je na 30k a že jakoby docela pumpuje. Tady jsem se rozhodl, že vlastně chtěl jsem počkat na dip, tady jsem to koupil, tady někde myslím, že kolem 5k jsem to koupil, tady byl krásný dip, kde já jsem se rozhodl pak koupit. Tady jsem se rozhodl pull trigger, takže máme entry něco kolem 7k a jak může vidět, Jalen hned koupil po nás, takže už jsme teď byli 0,5 na profitu a jo, tady byl si myslím, že jeden big candle up green a tam se to pak celý klipnul. Jo, přesně tady. Tady jsem byl vlastně 0,75 Solana v profitu. Byl to vlastně random coin, který já jsem koupil s tím, že možná to bude následovat Gaia. A jo, trošku následoval a jo, easy 0,7 profit. Okay. To je ten stejný coin, tak jo, měl jsem na to 6k entry a prostě jsem to paper handlul, protože jsem neviděl, jestli ten guy migrate nebo ne, ale ten guy nakonec migratenul a měl docela crazy volume a pushoval new all time high, tak jsem se rozhodl koupit tu holku vlastně na dipu. Takže jsem tady vlastně rebuyinul na 19k, když jsem v tom původně měl 6k entry, takže to je prostě my bad, paper handlul jsem to, ale guy měl fakt hezký, měl hezký volume a pushoval new all time high, tak jsem se rozhodl, že go budu držet. Tady jsem to selnul, prodal jsem to za nějakých 0,5 Solana na profit, nebylo to nic crazy. Jelikož guy začal slowovat down, tak jsem to prostě vzal ten profit a prodal jsem to. Byla smůla, že zrovna přede mnou někdo prodal za skoro 2 Solana, takže ten profit se mi ještě snížil, ale v tuhle chvíli máme z tohohle coinu profit 1,2 Solan. Jinak tenhle play, já jsem ho v tom Discord serveru, jak jsem vám říkal, tak jsem ho tam calloval, říkal jsem vlastně, že ten guy ranuje a na tom dipu, když tam byl, tak jsem ho callnul, že by ta holka měla následovat, takže ten coin jsem tam vlastně jakoby posílal do té skupiny. Co si můžeme všimnout, že to, že jsem prodal, byla chyba, byl to jenom malinký dip a ten coin teď pušuje new all time high, kdybych něm vydržel, tady jsem měl FOMO, takže jsem do něj koupil zpátky za 2 Solana, protože ten guy hit úplně crazy, tady Curie je v tom, takže v tu chvíli jsem věděl, že to asi trošku bude ranovat a tady to ranlo fakt hezky, jelikož ten guy chtěl fakt crazy volume a tak říkám, kdybych o něm zůstal od těch 5k, byl by to mnohem větší profit. Selnul jsem tuhle chvíli už 2krát, kdybych po druhý aspoň držel, tak bych měl mnohem větší profit, ale jo, guy šel dolů, takže jsem selnul. Tak jak můžeme vidět, ten coin migratenul, hitnul nějakých 80 nebo 90k, cestou já jsem selval initials a takhle, ale nakonec jsem to klipnul celý a máme z toho nice profit. Profit je nějakých 35 Solan, takže $600.
Takže mohl jsem z toho mít mnohem víc, ale still, nice profit, $600, we'll take it. Ok, tenhle next clip je fakt dobrý a je fakt funny a tímhle vlastně ukážu, že v marketu je milion způsobů, jak vydělat peníze a nemusíte být jenom kupování Better Playu, nebo snipení, nebo CT track, nebo takhle, nebo dělání coinu. Je fakt mega moc způsobů, jak vydělat peníze a tohle to byl jeden z nich, tohle já rád dělám, když jsou večer, když lidi streamujou. Tady mám například zapnutý v pozadí stream, tady nahoře to můžeme vidět, Redbitback, shoutout Redbitback, fakt dobrý youtuber na memecoiny, tak oni tady dávali memecoiny s kamarády a mají tam fakt hodně lidí v píku, tam můžou mít třeba 2000 lidí nebo 1500 lidí, kteří je sledují. A co se tady vlastně stalo je, že Elon Musk a Trump šli na nějaký rally nebo něco, někde se ukazovali a měl tam vlastně tady tu čepici Elon Musk. Měl vlastně dvě na sobě a měl tady tu nahoře, bylo tam vlastně napsaný M a D S a Maca. A udělali na to coin a ten coin ranoval a bylo tady napsaný Make all dogs safe again. Ale někdo z Redového streamu, co streamoval s Redem, si to vygooglil a zjistil, že ta zkrátka nestojí za tohle, za tímhle, ale stojí za Make America Dogs Safe Again. A vlastně řekl to Redovi, no ale neuvědomil si, že Red je na streamu. Takže oni řekli, ať někdo z nich udělá ten coin. No ale na Redovém streamu je třeba 1500 lidí. Takže všichni teď čekali na ten coin Make American Dogs Safe Again. Takže já jsem měl ready 1,5 Solana buy, vlastně oni to řekli, udělejte tenhle coin. Ten coin tady se udělal, můžeme vidět, Make American Dogs Safe Again. Hned už je na 7k market cap, já jsem do něj rychle koupil za 1,5 Solana. Všichni z Redového streamu ho taky koupili samozřejmě, protože všichni to slyšeli. A jo, bylo to easy, quick little profit. Držel jsem to trošku díl, doufám jsem, že to migrate jako tam ta čepice. Už teď jsem up 4,2 Solana, takže prostě crazy profit během chviličky. A jo, tady jsem to pak začal selovat. A tím chci říct, že prostě je fakt hodně způsobů, jak franchise vydělat nějaké peníze. A jo, tady jsem to full clipnul, just like that, během pár sekund, vlastně jenom, že jsem poslouchal, dával pozor, 37 Solana, $646, crazy profit. No. OK, next clip, ukážu vám takhle jenom krátce, prostě je to stejný, co jsem vám už ukazoval, byl to zase Better Play, ranoval tady vlastně Momo, byl to nějaká nová Shibu, která měla X account, byla docela slavná v Japonsku, takže jsem našel Better Play, což byl Fufu, který vytvořil na New Pairs. Já jsem vlastně kupoval jenom dipy a prodával jsem ty pumpy a z tohohle máme rychlých 0,7 sol profit, takže jo, to je nějakých, co to rychle podíváme, 0,7 sol profit, nějakých $114, takový quick clip, takže jo, nice profit. Jo, a tím se dostáváme k poslednímu klipu, poslednímu tradu tohohle videa. V tuhle chvíli jsem asi skenoval úplně jiný coin, koukal jsem na tady ten Greed 3, jelikož to kupoval Dave Portnoy a tady nahoře mám otevřený $100 meme coin. Ty news ohledně tohohle meme coinu vlastně vyšly asi 7 hodin předtím. A já jsem si to celý den si to nechal otevřený právě z tohohle důvodu, kdyby náhodou o tom někdo tweetnul, třeba Elon Musk nebo tak abych to mohl rychle quick buynout. Takže já tady vlastně skenuju úplně jiný coin a tady vlevo mám svůj CT tracker. A teď tady vyjde novinka vlastně, vyjde tady news, že to někdo tweetnul, myslím, že to byl, teď někdo to byl, jo, Watcher Girl, takže můžeme vidět just in President Trump on the $100 bill. Já jsem si to přečet, viděl jsem to, instantně jsem klikl na ten coin, který tady mám otevřený a instantně jsem koupil za 2 Solana. Tady jsem to trošku fumblnul, když ten coin už je, máte ho otevřený a jste tam brzo, tak nemusel jsem se bát vůbec koupit za 5 Solan a ani za 10, mohl jsem koupit klidně za 10, ale koupil jsem to za 2 Solana a tady to insta pumplo. Já jsem tam byl tak rychle, jak jsem měl otevřený, někdo jiný musel vlastně to napsat, musel napsat třeba ten $100 bill nebo tak a já jsem tam v tom vlastně byl, takže to byl takový easy profit a prodal jsem to za 1,26 Solan. Takže tak. OK, a to byl last trade tohohle dílu. To video je další, ale udělali jsme fakt dobrý progres, mám z toho fakt radost, udělali jsme nice trady. Minulý díl jsme končili s 8,8 Solánama a tenhle díl končíme s 24 Solánama, což je crazy progres, za 2 díly jsme vlastně vydělali 19 sol a za tenhle díl samostatný jsme vydělali 60 000 korun plus minus, s tím jak se Solana jde nahoru dolů, plus minus 60 000 korun, což za mě dobrý progres. Na začátku jsem říkal, že 100 Solán hitnout bude v tomhle marketu impossible, ale za 2 díly už jsme v 1/4,
takže možná to i hitnem. Mám z toho fakt radost. Ještě bych chtěl říct teda, než končím to video, připojte se do Discordu, pojďte pozdravit, pojďte se tam pokecat, pojďte se zeptat a pojďte se podívat, jak tam tradujeme. A jo, uvidíme se u dalšího dílu.